Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska se podíváme na to, co to jsou box sety. Box set, jak už název napovídá, a jde i o box, i o set. Nicméně nebude to většinou žádný box break, žádná velká rozbalovačka, kdyby vás čekalo nějaké velké překvapení. My se dnes podíváme na pár boxů, ve kterých něco takového najít můžete. Každopádně, pokud jste sledovali naše sociální sítě a náš web, mohli jste vidět, že jsme nakoupili právě dost těchto boxetů. To jsou vlastně boxy, které obsahují kompletní set nějaké konkrétní série. Pár jsme jich takových sehnali, hlavně starší ročníky ze začátku 90. let, což se dá považovat za takovou wax éru sběratelství, kdy ten náklad těch produktů byl opravdu veliký, nebyly ještě žádné extra inzerty, takže bylo spoustu base karet a víceméně v těch balíčcích vás nemohlo až tak nic překvapit. Pro nás jsou tyto boxy zajímavé hned z několika pohledů. Tím, že jsme to koupili na firmu a na prodej, tak to přepočítávám tak, aby vlastně náklady na zpracování a vystavení na webu byly skoro totožné jak cena boxu, nebo ideálně nižší. A co z toho my máme, samozřejmě naplníme nabídku zajímavými kartami. A i když se jedná o pouhé řadovky, tak o tyto starší karty je zájem hlavně v tom 100% stavu. A druhá věc je to, že budeme mít kompletní base set naskenovaný na našem webu a vy můžete používat ty skeny pro své karty, pro svůj prodej, takže nemusíte složitě nic skenovat, můžete vzít sdílený náhled a použít jej pro své karty, takže jenom naklikáte z checklistu a máte vyhráno. Takže my takhle doplníme spoustu setů kompletních a zároveň doplníme nabídku o tyto starší karty, o které jsem již říkal, že bývá zájem. Co tu ale máme za boxy? Kromě starších, které už můžete některé vidět vystavené na webu, jsem vybral boxy takové, ve kterých nějaké překvapení být může. Ono přeci jenom, kdo chce točit box break, kde je jasně daný výsledek, kde jsou jasně dané karty, které tam budou. Prvním příkladem je box set Rookies od Upper Decku, máme 2019-2020, vychází již několik let a je to většinou set 25 nováčků té dané sezony. A zajímavostí tohoto setu je to, že jeden z 20 boxů obsahuje podepsanou kartu. Tady se potom ta zajímavost toho boxu malinko mění. A neočekávám, že bychom něco takového otevřeli, i když při tom, jak se nám poslední dobou daří, by to vůbec nebylo špatné. Proč jsem vzal 19-20? Ty karty už jsme měli na webu, nevím, jestli kompletní set, určitě něco přišlo na přeprodej. A každopádně, když se podíváte na ta jména, hlavní roli Ken Makaru jsme zmiňovali několikrát, bratři Hughesové, a Zadina Kirbydách, Nick Suzuki, Elvis Merzlikins. Těch jmen je tam více a více, s tím vlastně, jak ti hráči dozrávají, a tak jejich ceny jsou zajímavější, takže minimálně, myslím, že ten box vyšel na nějakou tisícovku a je tam 25 nováčků, tak když už jsme vlastně ty karty dali po nějakých 30 až 50 korunách a u Makara a těch lepších samozřejmě víš, tak se třeba dostaneme na tu cenu a furt tam je ta možnost získat ten podpis jakéhokoliv těch hráčů a těch dobrých jmen tam více. Nejsou na podpisu všichni, myslím, že jich 7 chybí, že tam 18 těch 25 na podpisu jsou, ale ty zajímavá jména tam najdeme. Takže se mrkneme první na to. Takže box set těch nováčků s možností na podpis. Nevím, jestli už jsem viděl, z těch roky zvítáno nějaký podpis, bylo by to super, ale bylo by to i kvůli mám. Akorát dosti škoda, že to tam jako dosti lítá v tom. Vidíte, že navíc Jack Hughes a Kyle Makar jsou na začátku a na konci, takže jejich rožky dostávají největší sadu. Tam je Jack Hughes, Capo Caco, Nick Suzuki, Emil Bemström, Barrett Hayton, Kirby Deck, Filip Zadina. Ta jména jsou super, ne? Ty úřadce nejsou úplně slepený, ale tak na sobě jak kdyby drží. Adam Fox, taky se ukázal časem Kyle Flurry. Tobias Benfoot, Taro Hirousi, Noah Dobson, Quinn Hughes,
Emil Brunström, Elvis Merzlikins, Viktor Olofsson, Carter Verheyghe, Cody Glass, Ville Heinola, Rasmus Sandin, Dominik Kubalík, Ryan Pearling, Jesper Bergqvist a poslední Kevin Makar. Takže podpis se nekonal, ale ty jména jste viděli sami, za to šanci to stálo. Bude následovat velice malinký box, a kde už a kromě možnosti hitu je ten hit kdyby garantovaný, plus je tam 5 paralelních karet, tak jsou to stává zajímavější a je to takový malý box set od Panini, jmenuje se to All Goalies, je to kompletní brankářský set 100 brankářů ze sezony 2010-2011 a každý tým tam má několik brankářů a jsou to brankáři aktuální a nebo z let minulých, takže nějaké legendy. Je to zajímavé tím, že se tam dostalo i na brankáře, kterým moc karet nevyšlo. Zajímavostí toho boxu je tedy, že tam je garantován jedna memorabilie a takže nějaký napětí v tom boxu tam je, což je zajímavé, takže mrkneme se na to. A jakou jsme chtěli paralelku, jmenuje se Up Close, jsou to vlastně ty All Goalies, jsou takové bílé karty a z brankáři na tom pěkně vyniknou a ty paralelky up close mají vlastně na pozadí ještě kdyby černobílou fotku toho brankáře, kdyby z detailu, takže vypadají moc pěkně. Jsou většinou dány tak, že záleží jakou chytnete řadu, že vlastně tam je 1 až 5, 5, 6 až 10 a podobně. No, není to náhodně, což by možná bylo o malinko lepší a nicméně uvidíme, jaká se podaří řada nám. Máme si All Goalies. Pamatuju, když se tady ten set právě byl v době, když jsem začínal sbírat, ještě jsem aj objednával něco z Ameriky z Dakardu a tohle se prostě dostávalo jako bonus, no. A bylo to všude moc na tu dobu. A teď jsou to žádané karty, tak se podíváme. Na konci by měla být jedna memorabilia. Ty karty jsou moc hezký, no. Barroso, Broder, Führ, Potven, Joseph, Belfour, Jim Craig, Cheevers, Hextall, Tony Esposito. Vlastně tam jsou legendy, nováčci, i aktuální pravá hudby, Neuwirth, Varlamov, Schneider, Luongo, Gustafsson, Žiger, Reimer, Deslari, Delorier, Mike Smith ještě v Tampě. Rolosson, Bishop, Conklin, Hara, Hala, Carter, Anderson, Stavak, Niemi, Nitimäki, Brent Johnson, Marc-André Fleury, Matt Climey, nepamatuju. Brizgalov, LaBarbera, Leighton, Bouchard, Bobrovský, McKinnon, Prodor, Robin Lehner, Leclerc, Anderson, Byron, Lundqvist, Montoya, Pullen, Lawson, Di Pietro, Letromasce, McKenna, Marty, Brodor, Hedberg, Frejs, Dekanič, Lindbeck, Rinne, Price, Oud, Chudobin, José Theodor, Nick Backstrom, Hackett, Quick, Bernier, Clemensen, Markström, Tomáš Vokon, Martin Gerber, Dubnik, Chabibulin, Gerber, myslím moc právě. Jako dostalo se tam na brankáře, na který se jinde nedostalo, nebo Gerber moc fotek. Zajdmont nemáme, Kolum, Pierce, Donald, Howard, Osgood, Beckman, Raycroft, Lehtonen, Garon, Steve Mason a blížíme se ke konci a nechci odhalit ten velký hit. Budaj, Elliot, Turco, Crawford, Peters, Ward, Carlson, Kiprusov, Enrod, Lalim, Miller, Rask, Thomas, Manino, Pavelec, Mason, Emery, Ellis, Pilmer a Hiller. A teď začínají naše paralelky a začínají skvěle. To vlastně je, že máte tu fotografii ještě v pozadí. Nevím, jak moc to vidíte. A, takže Eddie Belfour, Jim Craig, Gary Cheever, všechno to vychytali na legendy. Nevím, jestli je to postupně za sebou. Ron Hextall. A Tony Esposito, paráda, ještě legendu na to. A je to Mike Smith právě. Za Tampa Bay a kousek dresu.
Pěkná memuška. Je to fajn, že to není jenom set, to vždycky je příjemný. Takže super. Myslím, že spokojenost je. A jsme chytli vlastně, ano, je to pět karet vždycky po sobě a my jsme chytli ty nejlepší, skoro ty nejlepší možný, že tam je pět legend prostě na té paralelce. Super. Třetí box, co otevřeme, jsou MVP Factory Set. Na ty už jste si zvykli, vlastně začali jsme je dostávat na předprodej a zjistili jsme, že ten, že je o ně velký zájem, je to vlastně set MVPček. A tady zase rozdíl v tom, že to není set řadovek, které můžete vytáhnout z boxu, ale jsou to i kdyby paralelky. Je to přímo Factory Set u MVPček, jsou ty karty většinou modré oproti základním řadovkám. Takže to je kdyby paralelní varianta, což je v tomto případě zajímavé a pro všechny sběratele, jak hráčů, tak setů, a je tenhle produkt zajímavý i pro nás. My pak můžeme ty karty nabídnout po kusech, což se vyplatí. Není to úplně řadovka, bereme to jako takovou levnější paralelku, dáváme to myslím od 10 korun, ty lepší jména klidně více. A zase ten nakupující nemusí kupovat celý set za nějakých, myslím, pohybuje se kolem 800 až 1000. A my máme zase MVP 1920, už se u nás na webu objevili, nicméně jsme je doplnili, protože se jich rozebralo celkem dosti a zase se bavíme o rookie sezóně Kiena Makara, Jacka Hughese, Quina Hughese, Nika Suzukiho. Ti všichni tam jsou na těch rookie kartách. V tomhle jsou třeba MVPčka zajímavý, že tíhle nováčci tam vyšli v tomhle ročníku, takže je tam Factory set rookie z Kiena Makara, má tam dokonce ještě checklist variantu. A ještě navíc ty MVPčka nabízí někdyby takový bonusový balíček, není to žádný special balíček, je to vlastně v průhledné folii 5 karet. A jsou tam myslím tři varianty, že tam jsou hvězdy ze západní konference, z východní a nováci, což ty nováci jsou asi nejzajímavější. Mrkneme na něco novějšího a to jsou MVPčka 1920, zase Kyle Makar, ještě to vyšlo na nějakou tisícovku a Makar tam má jak vlastně rookie kartu základní, tak i checklistovou, jak kdyby. Dvě karty Factory Set, které už se taky prodávají celkem draze. Myslím si, že třetinu toho boxu by to mohlo pokryt nejvíc. Jako Makara nemusíme úplně pouštět. Hnedka. Tak. Tohle to je. Nemáme teda nováčky, máme hvězdy. Západní konference, tam by měl být ale Connor McDavid. Což taky není levná karta. Peterson, McDavid, Drew Doughty, Johnny Hockey, Goodrow a Brad Burns, takže McDavid super. A tady zase ta úplně krásná krabička na karty a v tom celý base set ve Factory variantě. Jiní hráči, o ty karty je celkem zájem a pak vlastně o 200 nahoru. No, je to proházený, není to seřazený. Někde by to měl být rookie Makar. Tady jsou rukička, tak je to takový zvláštní. Jo, Zadina, Akishen, Blueger Jones. Queen Hughes, Brandstrom, Textier, Dreisaitl tady je. Tady právě ten ročník je silný tím nováčku, jsou tam těmi jmény. Některými na těch nováčcích. Price, Libor Hájek, Austin Matthews, Connor McDavid, Kyle Makar, to je ono checklistový. Queen Hughes po druhé. To možné. Aké Makar ruky. Jedrá. Super. Následuje box Tops 92-93. Mohli jsme vlastně otvírat tyhle moc pěkné papírové karty. Tady se zase bavíme o tom boxetu, kde je kompletní set těch řadových karet. Nicméně tenhle boxet nabízí 20 paralelek gold, jestli si pamatujete, jsou tam krásné gold paralelky s takovou linkou, vlastně ve jméně zlatou barvou. Ty paralelky jsou zajímavé tím, že pokud chytnete lepší jméno na tom, už ta karta se
a může stát i cenou. Bavíme se o nějakým setu 500, myslím, že tam 500, přes 500 karet, jo, takže to je velice výhodné i pro nás na kusovky rozbalit, i když nám jich třeba dosti zůstane, ono se to postupně vybere, ty sběratele jak setu, tak týmu si tam najdou to své. Tohle jsou úplně nádherné karty, vy jste mohli vlastně vidět box, nebo box balíčky, co jsme rozbalovali. A nevěděl, že se dá koupit i takto celý set, což by bylo možná příjemnější. Je to teda oblepené izolačkou. Což vypadá dosti podezřelé, když byste, třeba v jiných sportech se to řeší, že byl třeba set s Jordanem nebo něco Goldka, rookie Shaquilla O'Neala, tak se pak ověřuje, jestli ten obal byl pravý, a teď to vypadá teda dosti divoce. No, že by někdo vzal ty goldky a vyměnili, nebo vybral z toho ta lepší jména. Tady jako nehrozí nějaká extra roky karta. Ale i tak, no, grecky na goldce, je to tam teda napichované. Takže tady máme naše goldky, Lindros na základní a Darren Pupa, Mark Recchi, Mary Murphy, John McIntyre, Ramsey, Bassen, Lapointe, Duchesne, vůbec se nevidím, Volanin, Small, Donnelly, Kamensky, Stanton, Siminov, další brankář, ten takový Jablonský, McPhee, Hedicken, Dave Taylor, John Van Diesbrouck a Mike Ridley. To bude asi vše. Jo, takže nebyl žádný grecký roa a podobně. Dalo by se s tím polemizovat. Jsme karty krásný. A to je pro ukázku, vlastně mám ještě jeden nerozbalený set, ale to postupně zpracováváme, takhle to vypadá. Tohle jsou třeba skorečka 91 92 a tady je 440 hráčů. A tady vlastně jsem překvapí, prostě je tam těch 440 hráčů v tom boxu, takže točit z toho break by neměl asi žádný smysl. A právě je dobře, že třeba do těch topsů začali dávat ty paralelky a nějaké to napětí tam dali. A poslední box, který dáme na video, jsou tops 2002-2003 factory set. Tam je 330 karet v tom základním setu. A chybí tam teda nováci, kteří byli formou Redemption. Pak je tam 20 insertů Hometown Heroes. Měla by tam být jedna ruky Redemption, což už je dávno propadlé. A jedna reprint karta Patrika Roye v silver variantě, má takové razítko a v tomto případě stříbrné. A ta je tam náhodně vložená, takže nějaké napětí tam je. Nicméně všechno ostatní je tam dáno. Mrkneme se, jak to vypadá, protože třeba zrovna tenhle ročník se mi líbí. Jedná se opět zase o variantu Factory Set, kdy se jedná o paralelku. A z vlastní zkušenosti vím, že schánět tyhle karty, třeba Ryana Smitha nebo jiných hráčů z tohohle ročníku, byl docela problém a pohybovalo se to třeba kolem 2 až 5 dolarů. Takže se na tyhle karty v tomhle setu bylo moc fajn. Navíc mi ty karty přijdou o dost kvalitnější, než jsou ty klasické řadovky, které mi přijdou dost náchylné na ty hrany, že jsou takové sedle. Tyhle jsou ještě kdyby víc polaminované, ale skla. Přijdou mi pevnější a hezčí. Takže tyhle série je velice zajímavá. Inzerty jsou taky ve Factory Set variantě. Ty jsou naopak matnější oproti těm z boxům. Ale 20 inzertů ještě v box setu, který taky vyšel na nějakých 1500, mi přišlo velice zajímavé. Takže si nakonec ukážeme tohle, kde nějaké to překvapení bude pouze kartička toho Patrika Roye. Ale aspoň se na to podíváme. Právě jsem se vás ptal na sociálních sítích a chtěli jste to natočit, jak se mrkneme dneska na takovéhle. Překvápka, nepřekvápka. Jdem na to. Tak ještě tu máme tyhle
Topsy 1023, kde by mělo být kromě 330 karet toho základního setu, by měly být dvě factory verzi a mělo by tam být ještě 20 insertů Hometown Heroes, 7 Patrick Roy commemorative reprint card a jedna Rocky Redemption. Takže tady to máme. A teď nějak citlivě to vyndat. No. No, to je velmi super. A dějete se na ty karty. To vlastně factory set znamená, mají zlatě ten a to jméno a top zvýražené a ještě pod tím logem vypadá, to je úžasně teda. To je líp než ty klasické, nejsou seřazené, ale ty karty jsou v superovém stavu, dokonce v lepším než bývají v boxech. Přesto to otvírali, tyhle jsou docela náchylný. Nastav, tak. Suprový, to mám velkou radost. Ryan Smith. A teď se teda mrkneme nějak na ten konec. Don't catch up. Joseph Straka. Williams. A tady máme ty Hometown Heroes. Brodor, Sekik, Lemieux, Iserman, Carrier, Modano, Brad Hall, Guerin, Tony Emoti, John Murray, John Leclerc, Shanahan, Owen Nolan, Al McInnes, Chris Pronger, Doug Wade, Ilya Kovalchuk, Joe Thornton, Patrick Roy, Ron Francis a tady máme tu reprint kartu Patrika Roa, ten máme vlastně jako i badge stříbrný. A je to 4.14. Mělo by to být 89.90, topska Patrika Roa. A redemption karta. Bohužel s tím už nic neděláme, že ty tam nejsou, je to zase redemption. No super, celý set a vlastně ty karty jsou originální, není to set klasické, je to něco jak ty MVPčka, kde prostě máte jinou barvu a tady ty vypadají parádně, takže paráda. Takže super, mám radost. A, tak to byly boxety, no, doufám, že se vám ukázka líbila, že vás až tak nenudila, že jste se aspoň mohli mrknout, co tam je a abyste se třeba nenechali zmást, že jste si koupili box a čekáte rozbalování balíčků a to se v těchto případech neděje, nicméně mohli jste vidět, že nějaké zrušo se tam dát do těch boxů může, což se mně osobně líbí. My si dáme soutěž, kdy budeme soutěžit o box tento měsíc, to máme Upper Deck Extended 2020-2021 hobby a můžete je získat za odpověď v komentáři pod videem, kdy můžete soutěžit pod každým videem v měsíci květnu a potom v červnu vyhodnotíme všechny odpovědi, za každou odpověď získáváte jeden hlas a můžete získat box. A moje otázka zní, který z boxů, nebo z boxsetů, který jsem dnes ukázal na video, byste si vybrali a proč? To je ode mě vše, budu se na vás těšit s dalšími videí, už teď vám mohu prozradit, že nás bude čekat hodně showtelů, protože a mně přijde zásilka z Ameriky, kde budou karty hlavně do sbírek, a přijde i něco na prodej, přijdou další sporty a máme tu i nějaké karty na přeprodej, takže se mrkneme na pár zajímavostí. Já se určitě těším na 22 minut, nezapomeňte v posledním dubnovém díle klást dotazy, na které vám v tomhle pořadu mohu odpovídat a do té doby se mějte krásně. Ahoj.